Ale všem a vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks. Dneska tady máme divácký replay od tankisty Filipa podtržítko 20 z klanu HED. Tak tady vidíme, že na začátku se krásně vyblokovali s S85. Dal mu, že děkuje, ta potvrzuje a aby jsme šířili dobrou týmovou náladu, tak samozřejmě do chatu napíšeme fuck you. Což jako je samozřejmě úplně normální ve vodku a patří to ke koloritu. Vidíme, že má S114 SP2, což je tank, který byl za poslední sezonu rakovinotvorných bitev, čili rankedů. Doména tohoto tanku je reload 10,8 sekundy, tak tady krásně do, co to bylo, do Joha, pětky, čili do desítkovýho za 701, tak 50 TPčko píkuje, bum, 593, krásných 10,8 sekundy reload na alfu, 650, 273 pene, 1050 metrů za sekundu ústěvka, na APCR-ku máme penetraci 330 skoro a 1250 metrů za sekundu ústěvku a tady krásně je do turret ringu, krásně to prošlo do TPčka, které je rozhodně 6. Co se týče DPMka, tenhle stroj má čtvrté nejlepší DPMko z desítkových TDček, před ním jsou třeba Badger nebo 2684, tak tady desítkovýho Joha nevidíme. Respektive vidíme, ale je nauhlovaný, takže ho nemůžeme probít. Já bych přepnul na gold a krásný slow-mo v replay samozřejmě. Pěkné oddálení, vidíme, že jich Artina svítí. Tak trošku odsouváme. Tak bude to Joch nebo 50 po. Tak zase weak spot, redning, boom. Vidíme, a co bych chtěl teď říct, co se tady děje. Sledujte ping vlevo, teď jsme na 7 sekundách, když vystřelil, tak to bylo 230. Takže teď to bude vypadat takový divný, jo, 800. Takže tady tyhle teleportace takový, tak to je důsledek vysokého pinku. Tak tady už to ale funguje normálně, ping je zpátky. Jo, dostává a není šťastný. Tak, tady je T30 sidescrapy, což není dobrý nápad proti 152 mm tělu, protože to měl být v klidu overmečnutelný do boku. Tak, tady píkujeme, tak trošku nadržadáka. Je tam Fejza, který otáčí věží, 637, krásně. Už máme 4000 damage a je 2,5 minuty pryč. Takže nebyla to konstantní palba, ale krásně to se to naskákalo, levo futurák. Tak automatika, boom, 303, nazdar, jdi do garáže. Tak M3, který trošku je takový smutný, ale co už. Tak tady bohužel krtek a fejzák dává damage. Při 5 točíme se tady jako vrtulník a přemýšlíme, co uděláme dál. Tak tady 30 zahořela krásně. Koukáme, co se kolem nás děje. A si řekneme, že asi pojedeme na VKčko. VKčko, smutná osmička. Boom, krásných 717 do zadku. Naštěstí fejzák se nás nevšímá, takže je to v pohodě. No a je sedmička zahajuje svůj monstru bitvu s osmičkovým strojem. Tak fejzák, bohužel tady si přikážeme se spoluhráči. Pokus o poklop, bohužel cinká. ISS má svůj monstr bitvu vítězí, je určitě se celý nadšený. Tak TVPčko nestíháme, Borata tam asi taky ne. Pozor, přebíjíme intuicí na Hčko, tak už je nabito ten mod, teda zaměřovač to ale nespočítal, tak dosahuje krásných 890 do taretu Borata, i to přestože UD se nás pokusil jako nepříjemnit a vyrušit nám aim. 9-8, TVPčko dostává, ovšem vrací jednou probíjecí, 10 dostává. Nabíjeme hejčko na toho škorpíka, který ovšem dostává, takže teď je to potvrzení, že nepadne low roll. A boom, škorpion AFK v garáži. 10-9 ovšem nepřátelský tým kepuje bázy. Minuta 17 do kepu. A začíná velký závod o to, jestli se to povede zresetovat. Je tam Bobček, Úděs, Škorpion a padej kilo.
V objektu vše nesvítí, škorpion jde do kša, že o toho si dělat starosti nemusíme momentálně, no, asi se bude vracet. Takže skóre je 11-10, vede se o 2000 HP, což je dobrá výhoda pro Filipův tým. Tak Skipion se vrací, nějaké zajízdy gaming, krásně 450 zajízdy a je v cíli. 9 sekund do kepnutí báze, 3 sekundy do zabití, takže reset by měl v klidu být. Úděs špatně pozicovaný a úděs je zresetovaný, který měl nakapováno nejvíc. Konce vlítl na 50 kilo, které mu dává za 240. Za 287 ovšem sám na to padá. No a už zbývá jenom 2684 na druhé straně mapy, tak tady víme, že koncept míří. Bohužel mu tam Filip najel a stíhá s malým hajrolem zabít tu 2684, když koncept je na Bčko, chtěl udělat Filipovi to samé, co udělal Filip jemu, čili zablokovat střelu. Tak tohle byla taková rychlá hra, i když jako většina her byla taková rychlá, je dneska rychlá 5 minut 40 sekund. A je dokonáno. A co vidíme, že nám svítí na ukazateli, je krásných 9166 damage, což jako je brutus za takovouhle rychlou krátkou dobu. Krásné využívání taky hatchek, ať už na Borata, nebo pak plánovaně na Škorpíka, tam sice nevyšlo úplně tak, jak by to chtělo, ale pořád krásně podrželo a zabránilo low rollu. Tak já se tady otvírám výsledky. Takže tohle to byla fakt moc pěkná bitva, kterou si tady Filip zahrál. Když se koukneme, jak vypadá okolí Jensku, tak tady máme nějakou řeku, tady máme nějakou zemi, která se někam rozprostírá do dále, dáme sluníčko. Tady vidíme, že pokračují takhle ty koleje, přes který jezdíme a hrajeme. Nějaký políčka, nějaký kopečky. Takže taková nějak něco extra nezajímavého. Vidíme, že tady město pokračuje tady takhle dál, plus jsou tady dokonce i nějaký ty i vesnický baráky, které jsou tady naházený bez ladu a skladu, takže vidíme, že jeden prochází skrz druhýho a možná i třetího baráka, takže to není problém. Tady máme nějaký komunikace lesní, asi tady máme nějakou další vesničku, opět je to takový myšmašovský, tady ty koleje, no prostě takhle to tady vypadá. Tady máme kus nadražíčka zase a teda a teda. Tak jo, myslím si, že čas je podívat se na ty výsledky, takže skočíme na OBS. Zaklikneme pryč VOT a dáme snímání v obrazovky, tak. Takže co tady máme od Filipa? Máme tady samozřejmě Mečko, to se očekává u takového hodle výsledku. Pak tu máme spojence za to, že naklipal 6 nepřátelům půlky, ale nezabil je. A velkou ráži za to, že nastříhal 9000. 100 damage. A k tomu dal 5 killů, takže kdyby měl 1 kill, tak by dostal válečníka, ovšem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ovšem, kdyby dal fakt ten 6. kill, tak by měl zároveň spojence i válečníka, bohužel to tak nevyšlo. Tak, nepřekvapivě první na damage. U nich nejvíc TVPčko, 50 kilo, na to, v jakém bylo matchmakingu, moc pěkný výsledek, jo. Jako 3200, skoro 3200 damage v desítkovém matchupu. Pomček 2684, 28, OK, solidní výkon, ale to nestačilo. No ale když se koukneme na to, co tady jako chybělo hlavně, tak samozřejmě desítkovej, jo, který udělal absolutní prd, tak tomu moc nepomohl, no. Ve Filipově týmu tak Isumka krásný, 2.8 se nastřílal, koncept něco málo udělal. Jo, jako byli tady nějaký, kteří se taky zahráli, ale byli to 4 hráči, ISM už si nezahrál, tady už prostě nezbyla damage. Ale nejde se divit, když všechno sežral Filip. No a krásných 12.90 base expů. 17, 16, 15, takže jednou minul, jednou dingnul. Jednu ránu, což byl ten bobček na konci, dal na to 300 metrů. Za 670. Jedna rána ho neprobila, ostatní probili, 320 nacinkáno, to je to, jak ho TVPčko trefilo pásu a neprobilo hitem. 66 báze nadefováno, 4,5 kiláku najeto, moc pěkný výkon. No a 10 000 do plusu, a to hlavně kvůli tomu, že se spotřeboval nějaký velký spotřebák,
Myslím si, že to bylo papání. Moment. I? A to jsem nechtěl. A takhle vodko. Ano, za to, že se spotřeboval papání, tak se šlo takhle trošku do mínusu. Vidíme, že jsme stříleli jenom APčka, takže proto to nebylo tak hrozný. A malý spotřebáky. Den, kdy to točím, jsou ty slevy na nárosky VGčka, ta vodka, tak doufám, že se Filip předzásobil a dokoupil si papání a spotřebáky ve slevě, aby je nemusel platit takhle v bitvě. Tak jo, já děkuju moc Filipovi za to, že sdílel tady tenhle moc pěkný replay. Jasně, nebylo to nic kulérovoucího. Ale tady jsme viděli, jak tenhle ten stroj umí parádně farmit, když se mu nevěnuje pozornost, takže víte co? Zabít to dřív, než to zabije vás. Pokud byste se chtěli jako Filip dostat do diváckého replay, které jsou v neděli, která je tomu speciálně vyhrazená, tak víte, co máte dělat. Svůj povedený replay nahrát na whatreplays.com, což jako si můžeme ukázat, takže takhle a takhle. Takže jsme na whatreplays.com, dáte upload game, lognete se a to a nahrajete to. Pak prostě ten link, který je nahoře, kopírujete a pošlete mi na e-mailovku 12stick12@seznam.cz. Já se na ní kouknu a když se mi bude líbit, tak ho zvěřím, stejně jako teďko Filipu. V popisku pod videem ještě najdete Facebook, Discord, budu rád, když se přidáte, mody a takovéto věcičky. No a já ještě jednou děkuji za sledování a u dalšího videa zase někdy. Aloha!